On byl mistr pera. Takže my jsme třeba kolikrát s Markem byli u něj s bráchou na návštěvě. Strávili jsme tam nádherný odpoledne, nádherný večer. Krásně jsme se rozloučili. Mysleli jsme, jak je všechno úžasný a zalitý sluncem v našich vztazích s tatínkem. A za 3 dny mi volá brácha a říká, hele, segra, taky ti přišel 20-stránkový dopis? A já říkám, no jo, mně taky přišel. Co píše tobě? A teď jsme si řekli, že nám psal, že v té pubertě jsme nesnesitelní, že bychom měli být víc pokornější, že bychom měli být pokornější v určitý profesi, že bychom si měli víc vážit těhle a těhle věcí. No, čili ale, on byl jako kritik ale, veliký. Ale verbálně, při rozchodu, když jsme se rozchodili, tak nám se dal pusy, všechno, tak mám vás rád, děti moje. A pak za 3 dny dopis. Čili musel sednout k papíru, aby byl kritický. Ano, on hodně psal dopisy a ke konci života psal hodně takový jakoby zásadní dopisy i svým kamarádům, nebo psal i taky jako hodně pravdivý ty dopisy. Myslím, že Jiřina Jirásková dostávala hodně dopisů, ale většina naštěstí skončila v koši, nebyla odeslána. A také několik takhle hodně jako dopisů věnoval i různým politikům. Některý neskončili v koši a byli otištěný v různých denících a tak. Co to v něm bylo, že měl tu potřebu ty věci psát místo, aby alespoň té nejbližší rodině je prostě řekl, jak se hezky česky říká, z oči v oči? Tak dřív to bylo asi tím, že tatínek nerad chodil do konfliktu, neměl rád konflikt jako face to face. A což neznamenalo, že nás taky někde z bráchu pořádně neseřval za něco, ale líp se vyjadřoval tím perem. No a ke konci života... hrozně věcí štvalo, mám pocit. Jako hrozně věcí a hrozně věcí mu vadilo, jak se horšily mezilidský vztahy, jak se měnila politika ke špatnému a měl takovou tendenci jako se k tomu rychle hodně nějak vyjádřit. No. Jako, mám pocit, že věděl, že ten čas jeho je limitovaný nějak. Máte jeho dopisy schované? Ano. A čtete si je občas? Ano. A jak vám je přitom? Je mi hezky, teď už je mi hezky. Teď na to jako vzpomínám s úsměvem a říkám si, že ten táta měl ve většině případech fakt pravdu a že zaplať pánbůh, že jsem ty dopisy dostala a nestala se ze mě třeba úplná krába. No. Tereza Brodská, dnešním hostem Osobnosti Plus. Co jsi myslel o politice tady? Váš táta? No, on byl vždycky celý život také jako apolitický, bych řekla. A až ke konci, a to bylo fakt asi tak rok, dva před jeho smrtí, najednou měl tendence do té politiky jako pronikat a strašně ho to rozčilovalo tenkrát. Já to mám trošku v mlze všechno, ono už je to docela dlouho, ale vím, že psal opravdu dlouhý dopisy, adresovaný některým politikům dosud aktivním. Dobře, a nemůžete alespoň prozradit, komu byly adresované? Ne, co v nich bylo. Komu psal dopisy? To by nebylo košer. Nevím, jestli by to táta ani chtěl. Dobře. Tereza Brodská, to byla první věc, kterou mě odmítla a já se s tím srovnám. Jak je to s vámi a s tou pokorou, o které mluvil tatínek? Jste pokorná? Těžko soudit. Já, to by spíš musel říct někdo z mých blízkých, nebo někdo z mých okolí, nebo někdo z mých spolupracovníků. Ne, vy můžete cítit, zda alespoň inklinujete k tomu, býti pokornou. Snažím se býti pokornou. Jak se to pozná? Pokornou vůči lidem, vůči jiným profesím, vůči přírodě. Nevím, jak se to pozná. Pojďte se mnou na týden k nám domů bydlet a třeba to nějak rozšifrujete. Nevím. Vzala byste mě tam i s mým psem? Vzala bych vás i s celou rodinou. Tak já to uvážím. Já jsem taková opatrovatelka, rozmazlovačka, jsem taková kvočna.